Dobrý den. Rád bych vás pozval na svoji přednášku na téma neviditelné bohatství. Možná se budete divit, proč vyprávím z takové tmy. Právě to je to bohatství, které nevidíte. To je přesně to bohatství, které máte ve svých továrnách, ve svých závodech. Může dosahovat až rozměrů třeba celého kinosálu. To, že ho nevidíte, neznamená, že tam není. Přesně jako v závodech mých klientů. A proto budu rád, když si vyslechnete a toto bohatství budete schopni sami objevit a benefitovat z něj. Přeji vám krásný den.